Kromě příjmů a výdajů můžeme ještě v rozpočtu rozlišit třetí část, kterou jsou investice. Investice jsou výdaje, které nejsou určeny na přímou spotřebu, ale doufáme, že nám v budoucnu přinesou zisk, pasivní příjem či jiný užitek. Bývají dlouhodobé, většinou investujeme v horizontu alespoň 5 let. Produkty, které si v rámci investic pořizujeme, mají nižší likviditu. To znamená dostupnost peněz, které v nich máme. A proto mohou přinášet vyšší zhodnocení, než například běžný nebo spořící účet. Vyšší výnos v sobě ale také nese vyšší riziko. Díky investicím si tvoříme dlouhodobou finanční rezervu. Investice můžeme rozdělit na pravidelné, na ty se zaměříme nyní, a jednorázové, ty budete moci uskutečnit v rámci posledního úkolu. Víte, co je to pasivní příjem? Je to pravidelný příjem plynoucí z investic, pro nějž již nemusíme vynakládat aktivitu a přesto nám chodí. Pro jeho získání je však většinou potřeba vynaložit určitou aktivitu na začátku. Jedná se například o nájem z nemovitostí, úroky z finančních investic či podíly na zisku firmy. V rámci hodnocení druhého kola jste obdrželi také informace o specifických událostech týkajících se majetku, které vám přinesly pasivní příjem. Nezapomeňte je zahrnout do rozpočtu. Pokud jste žádnou informaci nedostali, znamená to, že jste si nejspíše v předchozích kolech nevybrali takové položky, které by sebou specifické události nesly.